sliboval jsem, když jsem jim sedl půlku dortu, že dneska složíme písničku. Honzíkovi už včera jsme začali tak trošku skládat, jo? Už jsme zpívali jako Honzíku, Honzíku, už chvíli nejsi na mlíku, jo? Takže 5 let to už je jakýsi věk, že jo, pravda? Honzíku, tak uděláme zbytek té písničky pro tebe dneska, jo? 6 let už měl, jo? Ježišmarja, to už se musí úplně změnit text, to už 6 let to už je cosi, že? No, 5 jsme tady slavili totiž loni, ono to letí, no. A to jsme taky skládali písničku. Jste všichni jako jací si zvadlí, co? Pařili jste včera? Děsně, že? No jo, já taky. Tak ne. Já už jsem to vypotil. Takže Honzo, pojď sem oslavenče, já tě musím vyspovídat a musíme tu písničku udělat společně. Pojď sem, no. Tak Honzík, ano, podles pro něho. Jo, on nemůže on tak chodit, on potřebuje asistenta, protože podívejte, co mu udělali. Kolečka mu dali na nohy. Tak, Honzo, tady otočte ho správným směrem. Honzo, takže 6 let máš, ne 5, já jsem to už popletl. Prosím tě, včera se to slavili, kdo slavil nejvíc? Já. Jo, Juli, vypadáš dobře docela, ještě na to je slavnost. Jo, ahoj, čau. Včera šampaňské to bylo a tak, a pokračovali jste v tom aj večer teda? Ještě jste měli šampáňu nebo co? Ne. Honzo, co teda v té písničce uděláme? Dobrá, máme 6 let, tak co za těch 6 let se všechno stalo? Se narodil, že? To si nepamatuješ asi, naučil se schodit, mluvit. To jsi měl všechno už loni, v 5, bezvadně. Chodíš už do školy nebo půjdeš ty? Do které třídy? Do první. Ano, to byla zkouška jenom. Tak dobrá, takže Honzík půjde do první třídy. Kde budeš chodit? Ve Zlíně? Ne. Kde? Na Dubině. Na Dubině, ježiš, já mám u Dubině jednu písničku. Dobrý, takže uděláme Honzo, to mě stačí a jo, můžete ho odvést do Honzu. A uděláme písničku. No, tak. Honzíku, už nebude čas na blbiny, až nastoupíš do školy, do Dubiny. Honzíku, ty půjdeš do školy a to tě zabolí, ale napsat úkoly za stolik nebolí. Máš 6 krásných let, ještě neznáš celý svět, ale naposled, když ti bylo 5, mnohem menší byl. Honzíku, co bys si ještě přál? A jaký dárek nejhezčí si dostal? Možná tuhle písničku, možná to, co ti dám já. Aspoň mně se to teď právě zdá. Takže dáme si ještě jednu slovku o Honzíkovi. 6 let. Honzíku, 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 už pár týdnů nejsi na mlíku. Kde máš, Honzíku, svou maminku? Proč už dávno není sakra tu? Až se vrátí zítra do Dubiny, nebo jindy, nebudeš mít čas už na blbiny. Protože ty půjdeš do školy, čekají tě kámoši a spousta kámošek a hlavně úkoly. A to byla kratička oslavná písnička Honzíkovi na rozkám 6. Z loni jsme dělali k 5. Už ani nevím, o čem jsme to zpívali. Rozhodně se těším, až budou 7. a 17. až Honzíkovi zahraju na svatbě a na 2. a takže můžeš se mnou počítat, jo? Čekaj, jste zvalchovaný chlapi. Včera jsme tady pařili, řvali, jásali a dneska tady takové ležení, jak když šli od Stalingradu Němci. No a takže dáme něco veselého, aby jsme vás probrali. A jo, dáme. Když teď bylo o Honzíkovi a různě, tak bychom mohli i holkám zahrát něco, že nějakou písničku. Tak zahrajeme tady tuhle veselou.